Sčítání a odčítání dvojciferných čísel, strana 34, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k nákresům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tady máme nějaké obrázky s cenovkami, takže si k tomu vytvoříme zápis. Tak. Vidím tady růže, jedna je červená, druhá je žlutá, takže si zapíši červená růže 36 korun, ale aby mi to šlo rychleji, tak to napíšu jenom s kratkou Č jako červená, R jako růže a zapíš, kolik stojí 36 korun. Žlutá růže, Ž jako žlutá, R jako růže 34 koruny. Tak, tady je žlutý tulipán, ale stačí T, protože je tady sám. Takže tulipán za 22 korun. No a tady vidím nějaké kočičí jazyčky, což je čokoláda, čo jako čokoláda, 45 korun. Tak, zjednodušený zápis, máme hotový. Vzali jsme si pravítko, přiložili, Trhli, abychom oddělili od výpočtu a jdeme dál. Tak, co nás dál čeká? Tady jsou dvě otázky. Kolik korun zaplatili děti za dárky pro maminku. Takže nejdříve musíme vypočítat vždy, co bylo za dárky a potom, kolik korun jim po nákupu ještě zůstalo. Tak jdeme na to. První slovní úloha A. Je o Johance. Johanka měla 89 korun a koupila červenou růži. Takže její nákup by byl pouze červená růže. No a ta stála 36 korun, takže Johanka dala za nákup 36 korun. To je to první. A teďka, kolik jí zůstalo? Takže má 89 korun a odečteme ten nákup 36 korun. Takže vypočítáme 89 bez 30, 59 bez 6, 53. Takže navrhuji, aby jsme odpověděli, že Johanka zaplatila za nákup 36 korun a zůstalo jí 53 korun. Podíváme se na doporučenou odpověď. Ano, je to tak. Jdeme dál. B, to je o Martinovi. Tak, jak Martin nakupoval. Martin měl 78 korun a koupil tři tulipány. Tak, jeden tulipán stojí 22 korun a on koupil tři. Takže já musím třikrát přičíst 22 korun. 22 plus 22, 44 plus 22, 66, rovná se 66 korun. Takže Martin za dárky pro maminku zaplatil 66 korun, jsou to ty tři tulipány. A teďka to koupil, 78 měl a zaplatil 66, takže bez 68, bez 6. 12. Takže jak bychom mohli odpovědět, Martin za tři tulipány zaplatil 66 korun a zůstalo mu ze 78 korun 12 korun. Podíváme se na doporučenou odpověď. Martin zaplatil za dárky 66 korun ano, a tady po nákupu mu zůstalo 12 korun. Takže tady jsme ten nákup pěkně odečetli na jednou. Tak a co je tady? za C. Jirka měl 99 korun a koupil žlutou růži a čokoládu. Takže nejdřív musíme zjistit ten nákup. Žlutá růže 34 korun a čokoláda 45 korun. Tak. Takže teď to vypočítáme 34 plus 45 74,79. Takže takto stál nákup a měl 99 korun, takže z 99 odečtu ten nákup a já to teďka udělám ještě jinak. Nenapíši tam zrovna ten výsledek, ale ten příklad dám do závorky, aby bylo vidět, co se kupovalo. No a Postupně to vypočítám. Takže 99. Závorku jsem už předtím vypočítal napřed minus 79. A to se rovná kolik? 20. Takže Jirka za nákup zaplatil 79 korun a 20 korun mu zbylo. Tak a nyní se podíváme na doporučenou odpověď. Ano, máme to dobře. Tak a co tady je ještě dál? Jo, další úkoly, vyřešte je tak, jednoduché. Vy můžete si vymýšlet další děti, kolik měli korun, co si všechno koupili. Nebo si vezmete nějaké papírové peníze, zvolíte si nějaké zboží, tomu zboží dáte ceny, no a můžete si hrát na obchod.